V sobotu 24. února byly odehrány poslední kola první VSM ligy. Největší pozornost se soustředila na utkání mezi Třebíčí a Vsetínem. Obě mužstva bojovala o 8. místo, které zaručovalo postup do play-off. Vsetín potřeboval vyhrát za 3 body. První 20-minutovka se odehrála bez branek. Na gól si diváci museli počkat až do 24. minuty, kdy po Karafiátově střele šel do vedení Vsetín. O 10 minut později zaznamenal střelecký úspěch Podešva a VHK vedl 2-0. Do druhé třetiny Valaši ještě svůj náskok navýšili, když třetí branku hostů dal Protasenia. Třebíč ve 44. minutě snížil stav po přihrávce Eratana Nedbala, který nedal Pavelkovi šanci. V závěru hrála horácká Slavia powerplay, čehož využil Vsetín na 100%. Do prázdné branky se vysokým obloukem trefil Dundáček. Minutu a půl před koncem vedení Vsetína pojistil Kucharčík a Třebíč tak podlehla Vsetínu 1-5.